ještě to nenatáčí, kámo, protože se neříkali. Ty se na to zabiješ se. Věřím ti. Lucka, ty velký kozy, hej. Hej, zabij se. Mi neříkej. Nezvíš si šuka, Lucka. Hej, ať to neděláme. Pojď, já tě vypaním. Idiote, vole, já už něco pana ani nepamatuju. Naposled na Venně, když se probudila v keři. Od krve. Idiot, vole. A s kým to bylo? Na Palmách tam budu. Jo, pod Palmou. MC Denis, alias skok z mostu, Livie. Ne, po druhý. Tady tenkrát skákala holka s klukem, ty vole. A skočili to, doplavali. A proč bych tam neplaval? Lucka, Ale ty neskákali žáda. ale. Neskákali. Jako tady ale je to o hubu. A kámo tady není tak zasmalá holka. Hej Denis, tak běž tam, jak je ten letní. Kdo? Tam ten list. Kámo, a budu plavat jako tam. No, ale tak, Že se musíš vybrat. jako víš co, my tamhle půjdeme a půjdeme takhle a přijdeme sem a stejně to. Já mám mínu, že potřebuju strach. Dělej, já ti vemu brejle, hoď si to všechno do batohu, abych to měl. Tak já tam skočím za ním. Já jim věřím. To je úplně... Já mu budu teď... Panu 200, já žába taky 200, je to jasný? Jo, pak jo. Ale prostě Máš za to video prostě. Kámo, to si zapneš tam už. Hej, to jsem ti jenom vydal, to jsem ti nevydal. Zapni to prostě. To si zapneš to. Dej si to tam a zapni to, Až zapni brejle, to. kámo, jestli ztratíš, tak to na to jde. Počkej, zapni to. Drž to. Já už si to taky. Počkej. Denis, počkej. Počkej. Natoč si to. Počkej, Denis. Mora. Počkej. Ty pičo. Natáčíte to? Jo. Už to natáčíte, kurva. Jo. Tak teď to sledujte. Tamhle tudy vylezu, jo. Počkej dole! Jaký to je pocit? Dělej, já to pozastavím.